Recumbent InSportline Morriston RMB je skvěle vybavený trenažér, který si zamiluje opravdu každý. Nejenže je stylový a krásně tak doplní každý interiér, ale díky robustní konstrukci s nosností až 150 kg je velmi stabilní. Trenažér je vybaven 15 kg těžkým setrvačníkem pro plynulý chod a magnetickým brzdným systémem s 20 elektronicky ovládanými úrovněmi odporu. Samozřejmostí je i velmi komfortní sedadlo, které si můžeš nastavit přesně podle své výšky, takže si posed najde opravdu každý. Díky chytře navržené konstrukci ti zajistí jednoduché nastupování s nástupem pouze několik centimetrů nad zemí. Recumbent ti nabídne 12 přednastavených programů, u kterých si zároveň můžeš nastavit zátěž dle svých možností. Dále třeba HRC program, který automaticky mění zátěž tak, abys stále byl v optimální tepové frekvenci pro spalování tuku. Nastavit si samozřejmě můžeš i vlastní program přesně podle svých požadavků. Elektromagnetický brzdný systém zajišťuje maximálně tichý chod a tepovou frekvenci si pohlídáš pomocí snímačů na madlech nebo hrudního pásu. Trenažér je vybaven vlastním generátorem energie z baterií a nepotřebuje tak připojení do elektrického zdroje. Energie se vytváří při cvičení. Jednou z výhod takového generátoru je eliminace všudy přítomných kabelů, ať už napájecích, tak i prodlužovacích. Hned vedle sedla pak najdeš držák na lahev a na postranních madlech tlačítka Start-Stop, umožňující zapnutí či vypnutí programu. A nezapomněli jsme ani na techniku. Nad displejem najdeš praktický držák na tablet a díky USB portu si můžeš veškerá svá zařízení nabíjet během tréninku. Zároveň ti audio vstup a zabudované reproduktory umožní využívat své hudební zařízení.